průběhu letních prázdnin byl předlážděn a vyrovnán povrch za školkou. Došlo tady vlastně k úpravě izolace, tak aby do školky neteklo už vůbec žádné strany. To je ta poslední strana, která se dodělávala. Zateplení toho soklu, znovu je tady sokl a navíc vlastně došlo k vyrovnání celého toho povrchu, vytvoření tady takové drobné opěrné zdi a hlavně odstranění těch venkovních schodů, které strašně klouzaly v zimě, tak ty schody tady vlastně teďka vůbec nejsou. Takže opravdu vlastně se jde po schodech akorát tam, kde je ta zastřešená část a tady vlastně už zůstává opravdu jenom dlažba. Místo je špatně přístupné pro těžkou techniku. Doprava materiálu na školní zahradu tak nebyla jednoduchá. Ten největší problém byl v tom dostat se sem. Ono je to drobně vidět za mnou, ten komplikovaný terén nahoru, to znamená od sportovní haly podél řeky nahoru do toho prudkého kopce ke škole a potom sem, a nebo úzkými dveřmi a po 8 nebo 9 schodech sem do tohohle prostoru. Hotovo by mělo být do začátku školního roku. Rekonstrukce chodníčku a odizolování části školní budovy vyšlo na 1 760 000 korun a bylo hrazeno z obecního rozpočtu.